Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám dneska takovouhle pet party od Evilo. Je to od firmy Simba a je tu 32 kousků v téhle sadě a je to narozeninová party a je to pro děti od 3 let. Jsou tu tedy takovéhle mini kousky jako nádobí a příbory a je to taková čajová party pro zvířátka a já to teď celé rozbalím a podíváme se na to. Já jsem to tedy celé vybalila a musím říct, že je to opravdu hodně roztomilá sada. Je tu takováhle malá panenka, má na sobě bílo-růžovo-šedivé šaty a celé se to dá vysléknout. Může si to tedy třeba člověk vzít i do vany tuhle panenku. Panenka má ve vlasech růžovou stužku, má modré oči a růžovou pusu. Dá se v téhle sadě stůl a dvě židličky. Panenka se tady může posadit a potom tu máme tyhle malá zvířátka, pejska a kočičku. Ty mají na sobě narozeninové čepičky nebo takové na oslavu. Jsou docela roztomilé. Z jedné strany puntíky, z jedné strany proužkované. Obě ta zvířátka jsou opravdu roztomilá. Aby se to tady na party užili, tak to mají samozřejmě i něco k jídlu. Pro pejska je tady kost a kočka to vypadá jako, že je nějaká paštika. Potom tady máme konvičku, potom jsou talířky, hrnečky, nějaké příbory, dvě lžíce a dvě vidličky, no všechno dvakrát. Každopádně se ty to hodně roztomilí, myslím, že si to tady na té oslavě všichni pěkně užijí, mají tu i cupcakey a pejsek tu může sedět na židli a je to každopádně velká spousta různých dílků, ani se všechny pořádně nevejdou na ten stůl. No ale mně se to zdá celé hrozně roztomilé, musím říct. Ode mě každopádně palec nahoru za tuhle sadu. Myslím, že se s tím člověk opravdu může hezky hrát, s touhle Evy Love. A dá se to i hezky kombinovat s jinými hračkami. Co na to říkáte vy? Líbí se vám ten pejsek nebo ta kočička? No, pište mi všechno do komentářů. Já se na ně budu těšit. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A já se každopádně těším zase na příště u jednoho z dalších videí u Hraj si se mnou, hračky pro děti.